Doufám, že jste sehnal všechno, co jste potřeboval, a můžeme jít domů. Sehnal, ale musím ještě pro jogurty. Cože? Pro jogurty. Jak pro jogurty? Kam pro jogurty? Na Zličín. Na Zličín? Teď to je na další hodinu. Chcete mi říct, že v tomhle obchodáku velkým jak kráva neměli jogurty? Měli, ale ne moji oblíbenou značku.